Akce s názvem Závod kočárků pro celé rodiny přilákala do hradeckých Šimkových sadů desítky maminek i tatínků z kočárky. Závodilo se na krátké trase a zcela zásadní podmínkou účasti bylo, že se nesmí s kočárkem běžet, ale pouze svižně chodit. Je to už šestý ročník, je to celorepublikový závod, ale my to pořádáme v Hradci podruhé, protože loni jsme byli osloveni a ochotně jsme se přidali. Myšlenkou je vlastně to, aby rodiče se svými dětmi nezůstávali na mateřské úplně sami, aby se seznámili, chodili do přírody a sportovali. Takže cílem této akce je určitě motivovat k pohybu s dětmi, aby je nemuseli nikam odkládat a aby se případně i s někým seznámili. Akce měla i charitativní rozměr. Polovina toho startovného a samozřejmě každý účastník může i přispět vyšší částkou. Polovina toho startovného jde na turnaj Sport Hradec Cup, který letos už devátým rokem bude rozdělovat peníze pěti postiženým dětem a ty to potom používají dál na svoji rehabilitaci a do lázní třeba za to jedou a tak. Přestože s některými tatínky cloumala soutěživost a svižná chůze spíše připomínala běh, všechno nakonec dobře dopadlo a nikdo nebyl diskvalifikován. Závod si užili i ti nejmenší s dětskými kočárky.